Dlouho očekávaná beta Call of Duty Black Ops 6 je konečně tady a vím, že jste se na ní strašně těšili. Nebo teda já určitě. Každopádně v tomhle videu si ale povíme, jestli Call of Duty Black Ops 6 opravdu stojí za to, nebo naopak vůbec. Takže jdeme na to. A máme tu menu Call of Duty Black Ops 6, nebo spíš bety, ale v podstatě takhle to menu bude vypadat i ve finální hře. A na rozdíl od svých předchůdců a možná i následovníků, má Call of Duty Black Ops 6 ikonickou hudbu menu. Nebo teda doufám, že se stane ikonickou. Každopádně ta hudba menu je poměrně dost dobrá. Betě vám vlastně nabízí pár zbraní, 6 score streaků, který vlastně jsou ve finále jenom 3 nebo 4, protože RCX Díčko a Scout Pulse nedělají v podstatě vůbec nic. Takže tu máte 4 streaky z toho Watch Dog Hero nebo helikoptéru vám strašně rychle sestřelí a Hellstorm za 12 bodů, jako vážně? Jo, takže streaky tady nejsou úplně ideální. Máte tu vlastně v Closed Betě jenom 3 mapy, jenom 3, z toho jedna Skyline je naprosto strašná mapa, zbylí dvě tak nějak ujdou a jsou v pohodě, jenže většinou se hraje hlavně ten Skyline, nevím proč. Ta mapa jako vizuálně je dobrá, je hezká, ale hratelně je strašná a očividně si ji ukážem. Bomba. Díky moc. Těšil jsem se na to, až si zase zahrou Skyline, protože nehraju posledních 5 hodin nic jiného než jenom Skyline. Mám skin na postavičku, mám i jakoby DLCčkový nebo koupený vlastně varianty zbraní a musím říct, že jsou poměrně pay to win. A to z toho důvodu, že v této hře je obrovský rozdíl, když tam zbraní attachmenty máte a když tam žádný nemáte. Fakt jako je to neskutečný rozdíl, asi jako v každém druhém Call of Duty, ale zvlášť takhle ze začátku, ten rozdíl je opravdu velký, protože když máte základní zbraň, je to obrovský rozdíl, když na ní máte attachmenty a když ne. A vlastně ty attachmenty tady zároveň fungují tak, že oni vám jenom přidávají. Takže vám vlastně barrel přidá range, ale neubere vám vlastně aim down sight speed. Takže tady vlastně nemáte žádný zápor u těch attachmentů a každý attachment, nebo 99%, vám jenom přidává něco dobrýho na tu zbraň. Tady týpek, jeden. Jak si asi můžete sami všimnout, tak je tu vlastně omni movement, takže toto skákání, otáčení se na zemi a tak podobně. Což, jako upřímně, je to spíš takový gimmick zase, než že by se to nějak extra moc dalo použít. Jo, jako nápad to není špatný, nějaký jako únikovky, nebo že potřebujete někam rychle odskočit si, tak pojď. Jo, jako, když mi to takhle víte, jako moc jiný reální využití prostě to nemá. Jo, jako není to špatný, říkám, to je zbytečná funkce, ale není to tak, jak jsem se třeba bál, že to bude používat úplně každý, že to bude strašně OP. Furt je to jenom prostě Dolphin Dive. Abyste se takhle jako vyskočili z pozarohu a někoho zabili, tak je to dobrý, ale reálně kdy tohoto využijete. OK, tak dobrý, tak já to chci nadávat a najednou to tady používám jak největší bůh. Dobrý, tak to mi úplně nevyšlo. Jako, můžete vidět, ono to není špatný. Asisty UAVčkem a podobně, tak tohle všechno vám přidává body do vašeho streaku dalšího, což je super. Takže jestli mi helikoptera dá nějaký killy, doufejme, že jo. Bývají nám 3 minuty, to by pošlu granát. Nedá se tu bohužel střílet z vody jako v Black Ops 3. Tak, jeden. Půjdeš. Nazdar. Každopádně, i když tady máte omni movement, tak jako nikdo neříká, že musíte používat, že musíte jako skákat jak delfín po mapě. Myslel jsem si, že do Black Ops 6 budu hlavně potřebovat další tlačítko vlastně vzadu na ovladači, protože mám Xbox Elite ovladač, který má vlastně možnost mít vzadu 4 tlačítka. A myslel jsem si, že na ten omni movement, na to slidování a na tohleto skákání budu potřebovat jako tlačítko navíc. A reálně ne. Reálně to fakt jako nepotřebujete, protože vy sice ano, při tom skoku jako chcete mířit, ale to stihnete prostě dát jako kolečko, Bčko nebo cokoliv na ovladači a páčku jako zamířit. Takže nepotřebujete mít 4 zadní tlačítka, stačí bohatě 2 za mě na přebíjení a skákání. Umři.
vůbec nejdeme spawny, vyhráli jsme, najednou nakonec nejsem jako první, protože jsem tam strávil jako poměrně málo času. Tak, druhá mapa, kterou si ukážeme, je mapa Skat. Mimochodem toto načítání se mi hrozně líbí, jak je na ten text a 3D prostě čmárnice, je to super za mě. Jak už jsem zmiňoval, tak tyhle ty varianty zbraní, tak vlastně vy dostanete už v té betě, ne až ve finální hře. A je to trošku pay to win, trošku docela dost, protože vy už tady na tom máte attachmenty, že jo, na této variantě prostě máte skin a attachmenty k tomu, což je docela pay to win, protože většina těch zbraní opravdu je úplně rozdílná, když tam máte attachmenty a když tam attachmenty nemáte. Ne. Tak si mu aspoň pistolkou, díky. OK, vypadá to, že všichni amazujou na to C-čko. Zároveň jsem si všiml, že tady poměrně dost ještě furt funguje skill-based matchmaking. Ne tolik, on by teda měl být poměrně jako dost snížený oproti třeba Cold Waru nebo oproti MV3. A je, cítím to jako, že je snížený, že to není tak, že minulou hru se mi poměrně dařilo, tak teď dostávám přes prdel. Tak to úplně nefunguje, ale je třeba jakoby vidět, že minulou hru jsem měl proti sobě horší hráče a teď mám o něco lepší, o něco. Není tam jako až takovej jako obrovský rozdíl, furt jsem jako schopný je v podstatě jako s klidem zabíjet, ale už je to takový, že když se nedám pozor, jako třeba teď, že začnu přebíjet, 250 bodů za zebrání vlajky. Super. To jako je fakt boží, že ty body, které tu dostáváte, tak dávají smysl. Já teda těch 50 bodů navíc mám kvůli tomu, že mám perk na to. Že dostávám jakoby víc bodů za to, že hraju objektivně. Jo, to je trošku jako něco jiného, ale stejně, za zabrání vlajky dostanete prostě 200 bodů. A tohle bylo naposledy Black Ops 2. Naposledy Black Ops 2 tuším, možná ještě v Advanced Warfarech, ale myslím si, že naposledy jenom Black Ops 2, bylo to, že jste za zabrání vlajky dostali 200 bodů. Je teda trošku naprd, že za Capture Kill, neboli zabití při zabírání vlajky, dostanete jenom 125 v základu. Nebo s tím perkem 150, takže to není jako úplně ideální, ale furt je to lepší než jako nic, no. Haha, věděl jsem, že tady budeš. Já možná obracím sluchátka, protože slyším ze strany, odkud je slyšet nemůžu, že by stříleli. To není úplně dobrý. Jo, mám obracené sluchátka, takže je slyším na ruby. Bomba. Ale stejně jsem jako schopný je zabíjet úplně v pohodě relativně. Kill granátem, OK. Když už jsem učí granátu, zmíním Flak Jacket, který tu funguje úplně perfektně. Nebo tak, jak by teda za mě fungovat měl. Když vás někdo nahituje zbraní, trochu stačí, bo je trošku víc. A někdo vás hitne granátem, tak vás ten granát furt nezabije, protože máte Flak Jacket. To je naprosto super. To jako je fakt boží, protože ani nedokážu spočítat, kolikrát jsem umřel v Modern Warfare 3, jenom kvůli tomu, že mě trošku někdo hitnul a vedle mě vybouchl granát. A ani ne, jakože vyloženě vedle mě, aha, dobrý. Jo, jasný, já jsem tam... Házel s granátem v vozetě, kdyby to byl míček. Spult? Bomba, to se fakt může stát jenom mě. Kam běžíš? Takže jeden. Defeat. Nečekaně, no, tak jako, hele, na skore nekoukejte. To si nevšímejte. A ještě je super, ohledně toho Play of the Game, že to funguje stejně jako v Black Ops 4. Že to vlastně ukáže vaši postavu, tím pádem váš skin, takže aspoň trošku k něčemu ten skin je ve hře, kde vidíte jenom ruce, takže díky bohu za to, že aspoň takhle. Jenom ještě rychle řeknu, že tady hledání her funguje stejně rychle jako v starších dílech Call of Duty, takže já si opravdu myslím, že ten skill-based matchmaking je tady opravdu ponížený, protože já dám vyhledat hru a opravdu nekecám, během sekund mi to najde hru. Hned v podstatě, instantně. Jsem věděl, že je tady. Nazdar. Věc, která doufám, že bude i ve finální hře a měl by být, nebo doufejme, že bude,
tak je, jak rychle vám to najde hru. Dám find match, dám core mošpit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sekund a máme tu hru. Něco v podstatě nevídaného na dnešní poměry Call of Duty. A hrajeme na třetí mapě, což je Derelict. Je to tak? A hrajeme Domination, takže super. Super mod, super mapa. Nebo, tady ta mapa je OK. Jako není nejlepší, ale je OK, je fajn. Tak, vypadá to, že máme mapu Derelict. Vypadá to, že se to načte. Vypadá to, že to funguje. Vypadá to sakra dobře. Každopádně jdeme hrát mapu Derelict, což je třetí vlastně mapa z týhletý bety, z tý closed bety. Já doufám, že do konce closed bety ještě nějakou mapu přidají, třeba v neděli by mohli. Je to, koukám, rozehraná hra, ale což nám na ukázku mapy, bych řekl, bude poměrně stačit. Hacker. Hacker. Zabereme aspoň náčko, když nemáme vůbec žádnou vlajku. Toto sprintování do všech stran při zabírání vlajky je fakt jako super. Jenže já stejně hned dostanu přes prdel, jakmile to zaberu. Tak, když mám inspekci té zbraně, když už jsem u toho. A já jsem tu sám. Ej, byl jsem tu sám proti šesti, tak to je parádička. No, na to, že tam měli helikoptéry, všechno, tak mám jedna KD, takže furt jako dobrý bych řekl. Tak jo, a jako poslední, možná předposlední, uvidíme, si dáme mapu zase skat na hardpointu. Já bych řekl, že tohle je taková OK mapa. Nebo možná nejlepší mapa z bety. Já nevím, jestli tohle, nebo ta minulá Relict, nebo jak se sakra jmenovala. Tak není teda z nich je lepší, ale Skyline to 100% není. Ačkoliv možná vyjde z tohohle videa, že na Skyline se mi nejvíc dařilo, tak to byla náhoda, takže jinak tu mapu fakt jakože nemusím. Ačkoliv vypadá jako fakt hezky zasazením a všem prostě vypadá pěkně. Tak, tam jsou týpci AFK, to se to zabíjí snadno. Gunfighty jsou strašně random, ale já si myslím, že tam prostě bude problém s připojením. Jo, že jakoby nemám latenci, nemám prostě nic, ale že ty servery to prostě nezaznamenávají tak, jak by měly, podle mě. Takže já si myslím, že tam je prostě problém s nějak jako s připojením ze serverama, že je velký nápor. Nevím, někdy zabijete týpka fakt na 3 rány úplně v pohodě a někdy do něho nasadíte prostě 5-6 rán, on furt žije jako. Takže nevím, jestli to je tím náporem, nebo čím to je, ale ten problém tam prostě je. A málo score streaků, je tady vlastně 6 score streaků, z toho reálně použitelní jsou 4. Jo, takže prostě, ale zase, to je věc, která prostě ve finální hře už takhle nebude, že jo. Pěkně triple kill jsem si dal, dobře, já. Nevím prostě. Tady týpka prostě zabiju na 3 rány. OK, jsem ho preděroval pěkně. Jo taky, a během prostě chviličky ho zabiju. Úplně na 2 rány, pomalu. Nazdar. Hoši, jak se tady máte? Vám, že dobře. Ale takhle by to nešlo, hoši, takhle ne. Zase, já mu střílím do hlavy. A zabiju ho na strašně moc nábojů. Takže prostě by to chtělo, aby ty gunfighty byly víc jako konzistentní. Cože tohle je fakt jako random. A prohráváme, což není úplně dobrý. Ale bychom jako začít vyhrávat. Já jsem mohl hitnout tím granátem. Kdybychom hráli na vybiku, už by byl mrtvej. To si děláš prd. Tak jo, a poslední hra bude na mapě Derelict. A konkrétně mod Domination. Takže uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak to půjde, budu hrát s AKčkem, protože upřímně ta zbraň mě asi baví nejvíc ze všech. Fakt jako AKčko je dobrý. Ze začátku, pokud na tom nemáte attachmenty, je to strašná zbraň a opravdu trvá, než si z toho tu dobrou zbraň uděláte. Ale jakmile sem dáte veškeré attachmenty, co potřebujete,
Naprosto boží. Naprosto. Počkej, jak to, že nemám defend kill, když šel jsem na Bčku? Když měl mít body za defend kill. What? Tam byl teammate? Tak, díky. Nazdar. Dobrý, tak místo kamene tam bude stát nějakým železem prostě. Plechem. Whatever. Nebudu si na to stěžovat, protože jsem za to jedině rád. Čím víc bodů, tím líp, protože fakt jako v posledních dílech Call of Duty těch bodů do těch streaků je prostě čím dál tím míň a míň. Na mě dojdou náboje, ale měl jsem na hezký triple kill. Takže zase UAVčko. Vyhráli jsme, děkuju. Díky bohu za to, aspoň ty vole, když už nic. No. Play of the game asi nebudu, že? Kdo by to byl čekal. Aha, má ho tady nějaký týpek, co kempil celou dobu za kamenem. Nese džábo na kamení, dopadneš jak tenhle ten degeš. Dobrý. Tohle každopádně byl nějaký první hry, mám 20 level, už jsem vymaxovaný, ale první nějaký dojmy z Call of Duty Black Ops 6 z bety. Za mě osobně ta beta, ta hra je super. Hrozně mi to baví, hrozně mi to připomíná Black Ops 2 spojenou s Cold Warama, nějak tak, takže dobrý, takže jako super. Jak jsem říkal, jsou tu věci, které mi na té betě vadí, co vím, ale že 100% bude zlepšen do vydání hry, a to jsou mapy, jsou tam jenom 3 mapy a jedna z toho je fakt na nic, a to je Skyline. Vizuálně jako pěkný, ale hratelně nic moc. Málo streaků, ale to taky vím, že prostě ve finální hře bude nějakých asi 18, tak nějak možná. Takže to jsou věci, které vím, že prostě ve finální hře budou jinak. Jo, že tam bude prostě 16 multiplayerových map a moc streaků. Nevím přesně kolik, třeba taky 16, 12, tak nějak. Prostě víc než 6. Takže to vím, že se zlepší do vydání hry. Co doufám, že se zlepší ještě v průběhu této bety, jsou ty random gunfighty. Fakt jako random. Tam v podstatě vy moc nemůžete vědět, kdy ten gunfight vyhrajete, protože někdy zabijete týpka na 3 rány, někdy na 6. A něco prostě mezi. Takže ty gunfighty jsou hodně random. Myslím si, že prostě je velký nápor serverů a že ta odezva, ačkoliv se ukazuje, že má třeba 18 milisekund ping, tak tam prostě je. A to si myslím, že je velký problém a věřím, že to opraví a doufám, že to opraví a že ve finální hře to nebude tak strašně random. Uvidíme. Každopádně by mě ale hrozně zajímalo, co na Black Ops 6 říkáte vy. Jaká zbraň se vám líbí nejvíc, jaká mapa se vám líbí nejvíc, prostě jak se vám ta hra líbí. Toto všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. A moc krát děkuju, mějte se krásně a zatím čus.